Gears je bom. Jo. Doufám, že nepraskneš. Smíchy. A teďka nejsem maser, ale nějaký big míč nebo nějaký. Chce mi jenom těko abdou do bojené policajtě. Secret monster. Tak seš. Já už se mi tady závody ukazují a tak, to se vám ukazuje taky, ne? Už tam budu za chvíli. Vidím. Aha, no. Čiže, já se nemyslím s vám policajtím někam. To se hned vedle na mě. Já se čupám někdo. Vidím, vidím. Co to je? Jsem balon. Vat? Víš, kde to je? Ne. Tady někde dole to bylo. Někde je... Tam je co? Tam je nějaký... flak, nebo něco. Tak si nás to... Ale nevím, kde to přesně je, nějaký skladiště úplně. Tady. Tak. Hej, půjdu po nás. Viděl jsi ten tank, ale jak na mě začal mířit? Jo. Když se pak na něj hodím letoho po nás do policajtě. To jako už nevědu. Možná, že to bude trošku doprava, jo. Vedle ty zbraně to bylo. Nechápu, ale... Aha, no. Teď mi na soušu zajedu, byla jedna taková ta čára. Tak rychle se teda to jsem teďka zvýšil asi o 5x po týdnu. Vůbec nechápu. Tak počkáš, po nás jsem půjdu. Nice. A teďka jsem to vůbec lehl týden a najednou... Ten tank jde po nás, myslím. Nevím. Oh shit. Jo. Co? Policej, jo, to nás vše. No, ale to se nic nestane. Ale já jsem to ztratil, prostě to bylo nějaký... Byli tam 2 až 8 hráčů, tak to jsem musel něco. Aha. Oh shit. Okay. Mr. Bob 44.